Dámy a pánové, já vás zdravím dalšího videa. Vítejme ve hře Spyro. Pokud víte, co tohle je, bo kdo tohle je, je to malý fialový dráček, který zachraňuje svět a vlastně nyní je v novém kabátku. Možná někomu něco Spyro říká, jelikož třeba už to hrál v tom starý verzi, bylo to teda na PlayStation 1 a vlastně teď konečně je tady předělávka, takže já už jenom zmáčknu start a jdeme do toho. Oh my god, ano, všechno. Je to teda moje první spuštění, takže je to všechno, dáme další, ano, všechno chápeme. Jsou to teda jejich podmínky. No, tak OK. Další stránka, už není. Dobrý, můžeme začít hru. Takže máme tady sloty, můj bude, asi nechám, nevím, asi vyberu asi třetí, protože ještě rovný tu brchtí taky hrát, takže já nechám tu její, jsou tady teda tři hry a my si zahrajeme od jedničky, takže já bych pravdu řekla, já si už nějaký stejný úkoly nepamatuju, já už si pamatuju jen ty začátky, takže to pro mě bude úplně jako nová hra. A vlastně jsem vám zapomněla říct, že z toho bude teda série a doufám, že vás teda bude bavit, protože má pěkný děj a je to hezky malovaný úplně. Wow. Tak, tady máme ve světě draků. Jojo. Okay, rolling. It's been peaceful here in the five worlds, or is it six? For a dragon's age. We now have 12,000 treasure, or is it 14,000? What about this Ganasty Ganok character? Now, I understand he's found a magic spell to turn gems into warriors for his cause. I'll take that question. Nasty Nork is a simple creature. Simple? He has been contained in a remote world and is no threat to the Dragon Kingdom. No threat? Besides, he is ugly. Ugly? That does it! Huh? Looks like I've got some things to do. Mm-hmm. Takže vidíme, že nějaká zelená žabka se nám trošku naštvala. A my začínáme hrát. Ohoho, tak tohle pokud fakt někdo hrál jako malý dítě, jako já třeba, tak tohle si pamatuje, tuhle první mapu, kde začínáme. Oh, a všichni draci teda byli uvězněni v krystalu. Jdeme na to. Jdeme je všechny osvobodit, takže tohle bude náš cíl a budeme dojíždět dál. Thank you for releasing me, Spyro. Free 10 dragons in the artisan world, then find the balloonist. He'll transport you to the next world. What about Nasty Nork? I'm going after him. Find dragons first. That's all I can tell you. Takže první máme najít teda všechny dráčky. Vidíme tady dráčka číslo 2 a budeme sbírat určitě i krystálky. Ježiš, ta kamera je taková víc citlivá, mi přijde. Takže jdem se naučit pomalu zase ovládat. To, co jsme dělali kdysi, můžeme plivat oheň, jdeme tady nasrat nějakou žabicu, která nám tady bere náš poklad, ano, a je to. Já mám pocit, že v jedničce tohle bylo těžší, já nevím proč, možná když jsem byla malá, tak jsem to ještě neuměla tak úplně ovládat, ale tady mi to přijde jednodušší. Ahoj, Spyro. Tak, jdeme na tenhle krystálek. Delbin. To learn first. Do you know what the dragonfly following you is doing? His name is Sparks, and he's helping and protecting you. Keep an eye on him and see what I mean. Takže Sparks nám pomáhá, vlastně tohle je náš živutek. Takže musíme na něj dávat pozor, protože jestli zmizí on, tak umřeme i my. Takže tady máme nějaké zlé žabice, které nám tady brání. Nebo ani ne, brání, ty mě viděli a zdrhali. A
a já je tady zbavím. Tohle je tak krásné místo a takovýhle žabice tady prostě nebudou. Tak, jdeme. O, oh, moje milé ovečky. Hned se na vás podíváme, takže tady máme portály. Různý světy, světy, který můžeme tady objevovat. A já nevím, jakou si vybereme, možná si vemem tu, no, oh, on se bojí. Tady vlastně ty žabky nic nedělají, tady, abyste si nemysleli, že já jsem ta zlá, že tady zabijím míru milovné ošklivé žabičky. To není vůbec pravda, já tady vím přesně, co dělám. A prostě chci zabít, protože jsou to zlé žabky. Oh, ne, tady je na to takový fígl, na to skočit a vím, že i jak jsem byla malá, tak jsem se snažila tam dostat. Ale nešlo mi to, takže teď tady spolu prostě uděláme. Nějak nepokračujeme dál, ne, to si dělám srandu, ale... Oh, jsem tady! Tak, spálíme to. Uiii. Tak, kam teď půjdeme? Vidím tady zase nějakýho dráčka, takže Spyro už bych chtěl bojovat s tím zlým... Ježiš, to je tak děsivé. S tím děsivým žabákem. Nasty Nork mu říká teda. Jdem ho osvobodit. Arbus se jmenuje, to jsou pěkný jména, oni jsou to vlastně... The artisan's boss is through a portal in the dragon mouth, but you are not yet ready, Spyro. First, you must complete one of the other artisan lands. Mhm. Takže všechno to jsou, jak to říct? Tvůrci. A vlastně teď mi říkal, že je tam jeden boss v téhle tlamě, ale momentálně nejsem připravená tam jít. Takže nyní bych měla prý prozkoumat nějaký jiný mapy, ale říkám, nejdřív to tady trošičku prozkoumáme, protože další část je vlastně tady. Já právě chci udělat všechno zde a potom bychom se mohli šoupnout dál, takže říkám, tady toho máme hodně. Ze začátku je vlastně hodně draků tady a pak je to míň. Hey Spyro, press the jump button twice to glide. And don't be afraid. Afraid? Of what? Falling from high mountain peaks? Plummeting into prehistoric glaciers? Oh, that. Takže se nemáme bát padat z výšek. Ale náš Spyro se nebojí, takže tady to vypadá, že je to v pohodě. Teď jdeme teda dolů. Oh, já jsem to viděla. Pojď. Ne, jdi pryč. Jdi. Fiu, tady na tebe budu plivat ohýnek. Zkontrolujeme to tady ještě vzadu, jasně, že tady jsou. Tak, máme to tady prohledaný a teď se portneme nahoru. Ježiš, já s toho mám takovou radost, to je úplně super. OK, tady nás to zavede do jiné země, ale já tam teď momentálně nechci, já si tady pozbírám tohle. Šup. A myslím, že na druhé straně bude úplně to samý. Ale tím pádem musím se dolů, nebo tam není nic. Ale jo, je. Je. Takže na to jdu. OK, ještě prohledáme ten hrádek, co tam byl. Oh, já tady vidím... drahokamy, který jsem tady zapomněla, to ne. Tak máme 75 a myslím, že za každou stovku máme jeden život plus. Au! Oh. Jestli si dobře pamatuju. Tak, já se jdu podívat tady do hradu a potom se podíváme do bludiště a tam asi skočíme jako první. Do jiný mapičky. Je, yeah. Valonek nás, ano. Já jsem strašně zvědavá, které budou vypadat jedny postavy, kterých jsem se tak strašně moc bála, takže... Fakt jsem na to zvědavá. Jdeme nahoru. Bí. Tak, tady bych řekla... Že tady všechno máme, ale máme tady ještě jednu věc. Já nevím, jestli to mám zkusit teď udělat nebo až pak. A uděláme to asi pak. Máme tady i nějaký ty mise, ve kterých teda můžeme létat. A tady vím, že u té vody, jak jste si mohli všimnout, já vám to ukážu, jsou tady divný symboly, které svítí a já musím na ně skákat. A já nevím, v jakém pořadí. Už si to nepamatuju, myslím ze prostředního, o, tak zkusíme to udělat. Tak. Nebo jenom stačí jakýkoliv pořadí, prostě jenom skočit. Ano, stačí. Mhm. Oh.
Otevřela jsem achievement. Tak já nevím, můžeme si to nechat na potom, nikam nám to neuteče, máme tady spoustu práce. Protože já mám pocit, že na let já ještě nejsem nějak moc připravena. OK. Tak, jdeme do téhle mapičky. Dark Hollow. Uj. A vlastně jo, tady si můžeme hrát, to jsem si četla, že v té jedničce ještě z PlayStation 1 tohle vůbec nefungovalo, takže můžeme tady i střílet oheň, je to pěkné. Uj. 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 Takže pokud by se někdo ptal, jak je možné, že my nemůžeme létat a v těchto mini ukázkách ten Spyro létá, tak prostě je to tak udělaný, ono by to bylo pak moc jednoduché. Ano, tohle je o to, o čem jsem mluvila, že tyhle žáby už bojujou. Tak pojď. Já tě naberu růžkama a bude to. Tak mi to tady, tyhle žabičky malinký jsou hodný, ty mi budou teda sloužit na to, když Spark se zraní kvůli mně. Který mě ochraňuje, že můžu vlastně tímhle vyléčit, jde po mně ten hajzlíček, tak pojď. Já tě nenechám, já tě nenechám. Hop, hop, hop. OK, tady je truhlička, kterou teda nemůžeme nějak otevřít. Má zámeček, bohužel, tak. Pojď, jdu na tebe, spálíme tě. No, tady máme ještě velký, ale tady jsem dělal ještě kopeček nahoru, takže já tam asi půjdu. Uí. Tyhle mapičky na začátku jsou kratší a tyhle říkám, tyhle si pamatuju, takže tohle jsou úplně ty začátky. No, tady toho se bojím. OK, tak jsem ho dala, on by mě zmlátil tady kusem žvance, no. No, nevím. No, a tady jsou dva vedle sebe a vždycky si pamatuju, že mi to tady dávalo zabrat, takže jdeme je prostě jednoduše nabodnou růžkama. Tak vyberu si tady penízky a jdeme osvobodit dalšího drážka. Albán. Oh, it's you. I wasn't sure if you'd escape those annoying little creatures. Of course they wouldn't bother me, but here's a hint. Their metal armor is fireproof, but a charge attack will take care of them. Mhm. Takže jejich brnění je vlastně ohnivzdorné, ale můžu je teda napíchnout rohama, což jsme už udělali. Bylo to dobré vědět. Pro začátečníky. Šup. Jinak teda hra, ještě jsem se ani nezmínila, je na PlayStation 4. A vlastně cena 1300. Takže já vám dám popisek, klidně do, teda já vám dám do popisku klidně odkaz ke koupi hry. Uj, když já si to kupuju přes normální Steam aplikaci, já si jich bojím, u nich je tam i hodně, už tam je na mě připravený kusem žvance, jdeme ho, tenhle vlastně, no, jak to uděláme, no, vidíte, ho nem zdrhat, než tady propíchnou, no, a už se tady nějak formujou, ne, já jsem chtěla trefit, jak to, že to nešlo, no, ten, OK, už, to nenecháme prostě, hop, hop, také po nich. Já si jdu tady vybrat odměny, jinak tohle můžeme zapalit a podívejte na ten prostomilý ohýnek. Šup. Tak máme tady ohniště. A získali jsme další achievement. Výborně. Tak, ježišmarja, tady jsou další a tam je dole taky ještě jeden. No čau. Jo, vy se schováváte za něj, abyste mě mohli pak lépe. No tak, já chci udělat nějakou. Ano, tohle přesně chci udělat. No, a teď vypadnu. Aha, co si myslíte, kamarádi, co si myslíte? Bum. Bum. Tak a tedy, co ty tady děláš? Ty tady jsi prostě dole a čteš si knihy? Nebo já se o tebe postarám. Tak doufám, že mi to teda vyjde. Oh, nevyjde, on mě zašlápl. A teda spíš zamáčkl. No, vidíte, Sparks je teď modrej, ale už snědl mini žábu, takže už je zpátky žlutej. O, tady je další, ne. Já chci ještě prohlédnout trošičku více okolí, protože tady určitě není všechno. Pokud dobře pamatuju, tady není nic, ale myslím, že na jedný, ano, je tady diamantík.
A to je divné, já mám pocit, že na druhý... Ano, byla tady truhla. Já si jdu pro ní, já si tady prostě pozbírám všechno. Já jsem takový ten typ, který prostě musí mít v té hře všechno. Ano, je to tady, je to tady. A říkám, ale to jsou prostě ty části, kde si to člověk pamatuje, takže já pak jako fakt dál nebudu vědět třeba co dělat, kam jít. Tak a já mám pocit, že tady ještě, ano, je cesta dolů. Je tady, to je úplně pěkný to vidět v tom novém kabátku. Ho! Spálíme tě, jak tady ty velký obrněnce můžu spálit jedině tím, když jsou otočený. Ale vlastně oni by neměli ublížit, já to jdu zkusit, oni by mě měli jenom, ok, postrčit. Jo jo, a směju se mi. No nebo já si počkám, no ne. Jo jo, máš super brnění. Tak a je po tobě. Ještě že mě nemůže zalehnout. Ježišmarja, tady je nějak hodně vody. Nějak tady v téhle verzi Spyro neumí plavat, bohužel. Ale myslím, že od dvojky už je to možný. Takže pokud se vám série bude líbit, tak určitě natočíme všechny tři. A já doufám, že jo, protože tohle je fakt pěkná hra. Je. No, vidíte, to jsem nechtěla. Člověk musí být opatrný. Šup. Tak, osvobodíme dráčka. Osvin. Secret? Use the action button when you want to zoom in and look around. All your secrets safe with me. Takže tady nám dávají rady. Počkejte, jo, tady jsem zapomněla, že se roluje a tohle, kde je ten pohled? A, trojúhelníček. Se můžeme podívat jednoduše. Kdybychom náhodou něco přehlédli, což budeme potřebovat. Tak a my jdeme teda ke konci. Nebo dokonce, tam máme ještě jednoho dráčka, který je vlastně skameněnej. Tak jdeme ho zachránit. A tohle je vlastně konec mapy. Ty mapy nějaký jsou kratoučký, nějaký jsou pak delší. Tohle ten začátek, tak je to pochopitelné. Člověk se musí trošičku naučit ovládat. But a quick flame, that should defeat them. Ano, ano, to jsme všechno už měli. Tak. Jdeme si tady vzít krystálky. Já fakt nevím, jestli mám všechny, to je divný, že mám 90. Sparksy! On je zraněný, já musím jít ulovit tu rybu, žábu. No. A už je šťastný, on dělá ještě, to jsem nevěděla, že on dělá vlastně ty ksichtíky, když je, sakra, kde je cesta ven, když je zraněný, tak to musíme se o něj starat. On nás zachraňuje, on všechno dostává za nás, takže my jdeme pryč. A vracíme se zpátky do naší první mapičky. A mám pocit, že pro začátek nám tyhle dvě mapy stačí, jelikož... Já nevím, jak dlouhý to bude, ale možná určitě půl hodinky to bude mít. A v dalším dílu se teda vydáme... Zkusíme létat a zkusíme dělat na čas. Takže jsme tu. A myslím, že tady budou zpátky žabky. Protože se to prostě obnovuje. Ano, jsou tady, takže to už si člověk ani nevšímá. Může nám to vlastně dát takový ten korálek, který teda nám zase pomůže na život. Takže pokud jste tady viděli... Šup. A diamanty jsou tady taky. Ok, takže se tady všechno respawnuje znovu. Takže dámy a pánové, já vám děkuju za první díleček tady. A doufám, že spolu dojedeme všechny tři série, protože ta hra je opravdu roztomilá a stojí za to dohrát až do konce. Tak my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.